Už to máš puštěný. Tak ještě jednou bych prosil zazoomovat, jo? Okay. Okay, yeah, okay. Dokážeš to přeložit, asi ne. Já to teda Zoom for už to můžeš vypnout. Tak udělej ještě pár fotek. Ano, fotky se dělají takhle. Tady tím lesklým. Ano. Ale poslouchejte, vypadá jako slušný vtip, jo. Poslouchejte. Já chci jenom, aby udělal nějaký vtip. Já mu dám rychlý vtip. To už je světlo, já musím na Mirku. Když to namáčkneš, tak ti to ukáže. A pak, když to domáčkneš, tak to udělá. Slušný vtip, jako. Dobrý, už posloucháme. Posloucháme. Říkáš tak Honza je věřící, to nemůžu. Souloží bratr se sestrou a říká, Segra, ty to děláš jak máma. A ona říká, jo, táta to taky říkal. A to už nemůžu, no. It's a very old joke. It's a very old joke. You know it, I'm sure. Já jsem říkal, že jsem starý vtip. Luboši říkal jsem, je to strašně staré. Je to tak složitý. Jak se říká, nemůžu se smát. I cannot laugh. Souloží bratr se sestrou a říká, Segra, ty to děláš. Počkej, a co dál? Moment, my filmujeme.